odskočit. Taky to druhá část, bude tak druhou část, pardon. Prostě to je druhá plét. Tam to bylo na zpátek. Jam badam bam bam badabam bam badabadabam badabam bam bam dabadabadam badabam bam badabadam badabadam. Ježiš, to je hrůza. Jsem se mám utopil. Utopení je hrozná, nemoc. Těžit, jopi. Ty jo. Velký svět. Jako... Tamhle jsem ostup si udělám domeček. Můj domeček. Napapaj se. No počkej, zase jsem utopil. Tak takže můžu papat. Tažení. Co? Já to nemůžu. A na tu normální fotku máš povolat v galerii. Co je? Ale ty to nevidíš, tady je teďka. Co je tady? Pomoz mi, aby tam jsem byla já vysoká. To nejde, no to máš už uložený, ještě. Místo. Edo. Vykocovat je zlobilý. Ne. Musím vyfotit, tak mě bany mělo. Mě teďka mají za staré blbosti. Už bude večer. Už bude večer. Večer. Au. Konec světa je v plavání. Konec světa. Já jsem našel konec světa. Tak se koukej. Bohny, už tady se mnou přišli. Vědejte, já plavu. Hopla. Takový čopy. Jo. Díky, ale co to je tohle? Nevím. Divné. A to má. Je tma. A žádné uhlí na topení. Hele, uhlí. To je zelená hodička. Uhlí. A čemu mi říká uhlí, když mám ani pec? Ale moment, já to nemůžu vykraftit pec. Jupí, já mám uhlí, jestli mám něco na světlo.
To zde udělám asi domeček, to má hezký místečko. A tady uhlí. Tady je iron jako prase. A máme železo. Jo, tady je železo jako prasa. No, tady je hrozně surovin. Minecraft není blbost, Minecraft je dobrá hra. Vždyť to jsem chtěl stáhnout. Co? To je super hra. Prostě můžeš mít kluka, ta modelka. Může. Fakt? Smoke it every day. Smoke it every day. Smoke it. Takže tady si uděláme ten crafting table, já se vlastně přestěhuju. Stěhovat crafting table, akce 1. 3, 2, 1. Akce provedena. Do toho se zmíním. A dám sem baterku. No, vypadá to tady už docela útlumně. Už jenom si vyrobit pec. No, to bude super. Ne, nebude to vůbec. Molder. No, prostě. To se píše molder. Vám nebudu chybět, že ne? Ne. Já jsem si právě to se je u kluku. Mami, tady si brácha říkal, že si každou minutu prdne. To je sugar. Už zase, Kristofe. Takže to si neuprt. Tak a je to pořádané. A já tady s vámi. Můj domeček je to vyřez. Nejhezčí na světě. A co je nejhezčí na světě? Můj domeček. Která holka se ti nejlíbí? Ty jsi blbá. A proč se mi ptáš na takovéto otázky? Chci vidět úplně všechno. No, chci vědět, co chceš. Takhle jak to tady vypadá. Jste aspoň na minulý celníčku. No. Koukej, on dům skále. A v aplikaci. No tak vidíš. Slíkání. Co? Slíkat se a běhat. Takže já si s vámi loučím a... Co?